přátelé, já vás zdravím. Poslední dobou mi ten zubr Gradus strašně moc chutná. Tak jsem si dneska zašel na Smíchově, jsou vidličky a nože. A tady si ho za nějakých, já nevím kolik stojí. Píšou tam asi 54 korun. Si ho můžete dát i v čepovaný verzi. A to je fakt paráda. Tu jsem tady objevil tácek, který ještě určitě nemám. A něco vám z toho tácku přečtu. Zubr Gradus je výjimečný ležák, takže vlastně tenhle ten tácek je vyloženě, jo, naše úspěchy Gradu, i to je vyloženě dělaný pro ten Gradus. Výjimečný ležák, uvařený z několika odrůd českého chmele, zejména z aromatického žateckého poloraného červeňáku z Tršické oblasti a z kombinace klasického a speciálního sladu zvaného Karapils. Právě ten dodává ležáku vyšší plnost a typickou zlatou barvu s jantarovo-medovými odstíny. A teďka tady máme nějaké ocenění. Pro svou jedinečnou chuť se stal v letech 2020 a 2021 absolutním vítězem odborné degustační soutěže Zlatý pohár Pivex. A také zvítězil v kategorii ležáku v prestižní degustační soutěži České pivo 2021. No, tak teď už je mi jasný, proč mi tolik chutná, protože to je fakt skvělý pivo. Tak ještě jednou připiju. Ať se zubrovi daří. Jo. Tak se mějte krásně a čau.